Vítejte u naprosto nové série, kde se spolu budeme koukat na vaši tvorbu. Přece jenom už mám za sebou pár tutoriálů, vy už máte určitě za sebou odsledovaných pár tutoriálů, všichni jste strašně kreativní, pokud se díváte na tohle video, tak jste pravděpodobně i docela zvědaví. Takže logický další krok, a už jsem to párkrát dělal, když jsem dělal třeba střihový soutěže, na který se mě pořád ptáte a který prostě nemám čas administrovat. Logický další krok je, abych já vzal nějakou vaši tvorbu, podíval se na ní a dělal reakční video, protože samozřejmě strašně jednoduchý a zároveň strašně populární formát, ale já si hlavně myslím, že by to pro vás mohlo být přínosný, což je ten hlavní důvod, proč tohle dělám, protože mám méně času. Proč byste se teda na tohle video měli kouknout? No, další důvod je možná i ten, že to, co budu dneska dělat pro vás všechny zadarmo, veřejně, tak je asi hlavní zdroj mojí obživy. Abych vám vysvětlil, co dělám, když zrovna nedělám YouTube videa, tak mám nějaký soukromý klienty, který třeba dělají nějakou vlastní tvorbu, dělají nějaký videa nebo fotky a potom já si s těmahle klientama sednu, ať už online nebo naživo, a já jim prostě kritizuju tu jejich tvorbu. Říkám, tohle bys měl vylepšit, tohle bys měl vylepšit, tohle děláš špatně, radši si kup tohle, tohle je lepší než tohle. A ty lidi mi prostě od hodiny za tohle platí peníze, takže určitě jim to dává nějakou hodnotu. Vy mi za tohle nic platit nebudete muset, pokud mě samozřejmě chcete podpořit, tak můžete to učinit na Patreonu nebo prostřednictvím příspěvku pod YouTube videem, což je funkce, kterou si úplně nejsem jistý, jestli mám ještě zapnutou, ale každopádně způsoby tady jsou a pokud nemáte peníze, nevadí, můžete si z tohohle vyextrahovat hodnotu zdarma. Já jsem vás na nedávném livestreamu a předtím i na Patreonu poprosil, jestli byste mi neposlali nějakou vaši tvorbu. Tak jsem se probíral tou tvorbou a v těch e-mailech jsem narazil na celkem zajímavý channel, který si dneska rozebereme úplně do atomů. Podíváme se zkrátka na jednoho z vás, na tvorbu jednoho z vás a budu se snažit na ní najít co nejvíc dobrých věcí, ale i špatných věcí. Budu se snažit být objektivní, ale zase ne moc tvrdý. A myslím si, že to bude hodně zajímavý a myslím si, že ten feedback jak autorovi tohle YouTube kanálu, tak i vám všem ostatním může přinést opravdu hodně. Takže už to nebudu zdržovat, pokud se na tohle těšíte, můžete dát rovnou like dole pod videem, když to je samozřejmě nesmysl, protože jste video ještě neviděli. Když se vám bude líbit, tak dejte like na konci. Teď už se jdeme vydat rovnou na review kanálu. Bum, máme tady YouTube kanál, který se jmenuje Jan Slovy, což je hádám nějaký jako zkrácený jméno příjmení. Super, máme tady rozjezd v podobě 30 odběratelů, taky si pamatuju, když jsem tam byl. Máme tady jedno nějaký video úplně random, pravděpodobně jenom nějaký osobní, který je 3 roky starý, ale pak už tady máme nějaký tutoriály, jo, je to moje konkurence. Jak fotit zapálenou ocelovlnou? 5 měsíců, 4 měsíce, 3 měsíce, měsíc. Je tady nějaká pravidelnost, což už ze začátku chci jako pochválit. Na jednu stranu určitě je dobrý vydávat videa jak pravidelně, což je třeba něco, co mně vůbec osobně nejde a v čem já bych se mohl zlepšit, jo, abyste viděli, že se nebráním jakýkoliv sebekritice. Takže je tady nějaká pravidelnost. Na druhou stranu si myslím, že je škoda, že ty videa vydáváš takhle málo často. Myslím si, že by bylo super zkusit vymyslet nějaký workflow, kde by si mohl vydávat fakt třeba alespoň jednou týdně. Jo? To je něco, co se snažím třeba teďka dělat já. Vydávat videa jednou za měsíc nevadí, ale myslím si, že to může zpomalit růst toho channelu. Tak teďka už jdeme konkrétně do nějakých těch uměleckých věcí. Banner je zajímavý. Určitě je super, že tady máš takový osobitý font. Mně osobně se třeba ten font samotný za stolik nelíbí, přijde mi možná trošku moc dětský. Myslím si, že jestli jsi kreativní člověk, tak by stálo za vyzkoušení skutečně zkusit tohle nakreslit tuškou na papír nebo nějakou černou fixou a potom to invertuješ a obkreslíš si to v nějakém ilustrátoru. Jo, že bys tam skutečně měl třeba svůj podpis. Přidá to tomu hodně osobitýho jako kouzla, trošku té kreativity a prostě nevypadá to tak lacině, jako když použiješ takovýhle font prostě nějaký z nějaký banky fontu nebo takhle. Ta fotka podkladová už je ale samozřejmě zajímavá, až mě trošku triggeruje, že to je jako o 90 stupňů otočený. Je to umění, že jo, v umění nejsou tady žádný pravidla. A je to zajímavý. Je to zajímavý a osobitý, stejně tak ta profilovka, máš tam nějaký svůj portrét, který je zajímavě nasvícený. Super, to mi přijde, že minimálně to k sobě jako ladí hezky dohromady i barevně, jo? Máme tady nějaký jiskry, nějaký teplý barvy a tady má prostě nějaký teplejší světlo na tom obličeji a to pozadí má podobnou barvu jako tohle, takže to se mi všechno líbí a chválím. Jdeme se podívat do sekce YouTube kanálu About.
tady si myslím, že je trošičku chyba, že to tady nemáš popsaný nějak trochu víc do detailu. Taky tam nemusíš psát žádný slohovky, ale stačilo by pár nějakých větíček o tom, co děláš, nebo co od tebe lidi můžou čekat. A určitě by to zase vylepšilo i třeba nějaký vyhledávací výsledky, jo? I třeba nějaký tagy si tam dát a takhle. Ten YouTube všechno bere v potaz. Teďka se ti podíváme tady na playlisty. A je tady trošičku vidět, lítám tady moucha, to je taky možná vidět, i když tady ten fakeový green screen možná úspěšně vymazal. Máš tady nějaký playlisty, které očividně jsou pro tebe tohle demonetizace, tak to radši jdu doleva rychle. Máš tady nějaký playlisty, které jsou očividně osobní a jakoby nepatří k tomu kanálu. Je to taková značka toho, že si ten kanál dlouho používal jako nějaký osobní kanál a potom ses rozhodl, že prostě začneš dělat videa veřejně, což není nic špatného, ale pak je třeba si třeba projít tyhle playlisty a já doporučuji hodit si je jenom jako soukromí, že si je hodíš jako private soukromí, aby tady lidi prostě nestrašili. Je v tom potom zbytečně zmatek a lidi prostě nevědí, kde mají třeba najít playlist tvých skutečných videí, na který ty chceš, aby se koukali. Že? Ty nechceš, aby se lidi koukali na tyhle videa, které nejsou ani tvoje, ty chceš, aby se lidi koukali na tyhle videa. Jo, chápu, že určitě jako si třeba na tohle zatím ještě nemyslel, ale je to jedna věc, kterou můžeš udělat za 10 vteřin a pomůže ti určitě. No a teďka, když jsme se tak všechno jako projeli na povrchu, takovou tu slupku, tak jdeme na to úplně nejdůležitější a to jsou ty samotný videa. OK. Se rozhodl natočit tady tohle video, protože věřím, že to bude zajímavé. Každopádně dneska se snažíme udělat fotku se zapálenou ocelovou vlnou, kterou budeme mít přivázanou na provázku a točit s ní a doufejme, že to dobře dopadne. Hnedka od začátku si začal s něčím zajímavým, což je skvělý. Těch prvních pár vteřin je úplně jako klíčových prostě, jo. Takže tady si jako vyhrál. A pak to šlo podle mě trošičku dolů s tím tvým A-rolem, čili s tímhle. Máš to docela dobře nasvícený, i když by to určitě mohlo být jako celkově světlejší. Možná i nějaká jako nějaký pohrání si s barvama nebo takhle. A ten zvuk je to, co mi tam jakoby vadí asi možná nejvíc. Jo, je tam něco podobně jako já mám tady, kdy prostě nemám ještě narváno v pokoji všechny ty měkký věci, které ten zvuk pohlcujou, tak třeba když natáčím, tak co dělám je, že si dám, samozřejmě dám si mikrofon takhle blízko k obličeji, jo, to je jako zásadní věc. A další věc je, že si vezmu třeba peřinu a hodím si ji za monitory. Ta peřina tak jako hezky pochytá ten dozvuk. Ten zvuk té místnosti nepříjemnej. A plus, co ještě dělám teďka je, že mám zapnutý tady Nvidia Broadcast a mám zapnutý AI potlačování zvuku místnosti. Takže já bych teďka měl bez toho podle mě jako dost příšerný zvuk. Ale tím, že jsem použil všechny tyhle věci, tak se mi i v takovýhle akusticky dost špatný místnosti daří mít. A teďka vy posuďte, jak vám to zní, samozřejmě jako taky experiment. Ale podle mě mám teďka docela dobrý zvuk. A to se tobě tady úplně nepovedlo, ten zvuk je za prvý dost potichu. Já tady mám teďka 50% zvuku ve sluchátkách a skoro tě neslyším přes to intro a to mi trošku vadí na tom tvým hlavním záběru tady, jo. Já jsem se rozhodl natočit. Plus tady prostě ten zvuk z toho prvního záběru ti dozní tak jako ostře. Každá zvuková stopa, kterou kdy použijete kdekoliv, tak by měla být z obou stran nějak fejdnutá. To vždycky říkám prostě při každém feedbacku, kde slyším, že zvuk jako skáče. V obraz může skákat. U obrazu můžete to nastříhat jako bum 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 bum, ale zvuk ne. Zvuk musí být vždycky nějakým způsobem fejdnutý a to jakože velmi citlivě. Jo? A ten zvuk fakt nepodceňujte, protože jak zase taky často říkám, tak ten zvuk je důležitější, než si myslíte a špatný zvuk je nesnesitelný, když to špatný obraz se jako dá zkousnout. Takže tak za mě. Já jsem se rozhodl natočit tady tohle video, protože věřím, že to bude zajímavé. Každopádně dneska se... Teď jsi trošku jako já tady v tom videu na začátku. Trošku jako hledáš slova a argumentaci. Ale určitě jako v tomhle pomáhá strašně příprava, jo. Když si prostě napíšeš dopředu nějaký aspoň body nebo o čem chceš mluvit takhle. Já třeba tohle jedu totálně freestyle. Trošku jako arrogantně spolehám na to, že to zvládnu. To taky mi řekněte vy v komentářích zase feedback na mě. A když už ten zvuk, jako to mluvení, nemáš tak úplně dobře vyřešený akusticky, nemáš to moc nahlas a tak, tak ještě víc potom vadí, když tu tam do toho máš narvanou tu hudbu, která je vlastně podobně nahlas jako ty. Nebo možná i trochu víc v nějakých místech. A ta hudba potom ruší. A mně se strašně jako
hůř se mi to poslouchá, blbě se mi posloucháš, když mluvíš, když přes tebe hraje ta hudba. Jo, takže vyváží tu hlasitost a hudba takhle v pozadí u nějakého mluvení může být mega potichu a stejně funguje. Může být minus 36, minus 42. Stačí, když ji slyšíme a pak je to jako v cajku. No, takže pak jste na konci ukázal nějaký výsledky z toho kreativního procesu, což je super. A zase ta struktura tohohle videa je jako dobrý, když těm lidem ukážeš na začátku, co budeš tvořit, co z toho bude, co jim to video dá, jako jo, prostě. Takže tyhle ty obrázky bych se klidně nebál narvat na začátek, hnedka potom jako tvým úvodním intru, třeba i do toho, jak mluvíš. Nebát se prostě během toho, co mluvíš, tak aby tam bylo něco jiného. Jestli tady nějaký B-roll měl ze začátku, což bylo jako naprosto v pořádku. A potom to video tak jako končí, úplně z ničeho nic, tak tam si myslím, že je další promarněná příležitost v tom, že na konci toho videa je strašně důležitý říct těm lidem, co mají dělat dál. Jo, prostě ty nechceš, aby ten člověk, který je na tvém channelu a ukázal jsi mu něco, co se mu líbilo, aby nevěděl, co má dělat dál. Tam je vždycky příležitost k tomu, aby jsi jim řekl, koukněte se na tohle moje video. Dejte si odběr, ať nepřijdete o další videa. Jo, je to strašný klišé na jednu stranu, ale fakt to zabírá, fakt to funguje. A pokud se ti to třeba nelíbí, nebo se ti to příčí, nemusíš žebrat o ten odběr, jako to dělají prostě všichni a můžeš říct třeba jenom napište mi do komentáře, co se vám na videu líbilo a co bych měl zlepšit. Ok, já se musím podívat na jak fotit na Instagram a Photoshop tutoriál, to mě jako opravdu zajímá. Dneska fotíme produktové fotografie, protože je venku hnusně a fotit venku trička a tak je nesmysl, protože by nám zmukli. Fotíme to pro jednoho klienta, máme tady takové jako improvizované studio, máme dvě úplně základní světla se softboxem a vlastně nekonečné pozadí papírové a nylonovou strunu, na kterou to věšíme. Já se zase nemůžu pomoct tím zvukem. Strašně super začátek a zase mi tam možná akorát trošku chybí ten výsledek, že bys rovnou ukázal jako co se ti podařilo prostě nafotit, jo? Takovej prostě basic structure tutoriálu, já to vždycky taky nedodržuju prostě, ne vždycky ukazuju na začátku, co to bude. A zrovna tady by se mi to hodilo fakt jako hodně, vědět jako co z toho nakonec vzejde, aby člověk jako věděl, k čemu se budeme snažit dostat. Ty to možná ukazuješ už tady hnedka, a co se týče toho zvuku, tak tady bych určitě doporučil vzít si klopák na takovýhle věci. Víš, že budeš o tom natáčet to video, tak 1600 korun to stojí možná trochu víc. Nějaký ten Rode klopák, takhle si ho dáš a tu místnost se ti taky podaří jako porazit tím docela efektivně. Takže to bych doporučil určitě. Fotky na Instagram je dobré fotit na výšku, protože vlastně ty fotky se zobrazují ne v 1080 na 1080, jak to bylo dřív, ale teď je to 1280 na 1080. To je fuk prostě. Je to 1350 na 1080. Takže foťte na výšku, to je důležitý. A pokud to váš foťák umí, tak si rovnou nastavte, že se to fotí jako čtverec, ty fotky. Ta fotka se vám neořízne, to znamená, že ty data tam pořád jsou, ale rovnou vidíte jako ten krop. Už mluvím dookola, nebo co? Ne. Takže oblečení máme a teď si ukážeme to samé na botech. Tady o tyhle boty se soutěží. Pokud nemáte silon, dá se to udělat i jako s tlustším provázkem, ale čím tenší a průhlednější to bude, tím snadnější budete mít práci. Tak, ještě jedna věc. Na tohle doporučuji asi rybářský vlasec, nějaký tenoučky, jako to je fakt prostě asi nejtenčí, nejprůhlednější věc, co můžete získat, a je to taky levný, takže rybářský vlasec na věšení bot a podobných věcí. Silon dáme pod jazyk a tím nám i bude pomáhat držet tu botu v takovém hezčím tvaru. Jo, a pak vlastně ve zbytku videa tady děláš ten Lightroom a Photoshop. Což je super a jako já jsem taky dělal už tehle ten typ tutoriálu, takže jako myslím si, že to je věc, která se lidem hodí, ale co si myslím, že je tady zase promarněná příležitost je to, podívej se, jak to video se jmenuje, jak fotit na Instagram a Photoshop tutoriál. Photoshop tutoriál na co? Photoshop tutoriál třeba jak prostě zlevitovat botu bych tam napsal, jo? Prostě být konkrétnější v tom, co se naučíme v tom Photoshopu? Když napíšeš jako plus Photoshop tutoriál, tak si myslím, že mě naučíš základy Photoshopu třeba. Ale hlavně prostě to není úplně moc lákavá věc. A jak fotit na Instagram? Je pravda, že si tam řekl pár typů triků, jako o tom kropu, že to se na Instagram fotí na výšku.
Ale jinak si myslím, že si tam o tom focení samotným jako tolik toho neřek, jako že si moc jako nenaučil. Jo, nechci hejtit to video, že je špatný, to video jako určitě není špatný a je fajn a je zajímavý, mě to video bavilo, ale myslím si, že to video nedoručuje úplně tohleto, jako co máme v tom názvu, jestli mi rozumíš, jo, takže to si myslím, že je jako na YouTube fakt jako neskutečně důležitý a samozřejmě se tam potom noříme do nějaký jako alchymie clickbaitový a tak. Každopádně ty výsledky si myslím, že jsou fajn a že i ty tipy, které si dal, jsou fajn, ale kdybych ti měl poradit, tak bych to video nazval třeba jak vyfotit na Instagram levitující botu nebo lítající botu nebo něco takového. Zní to jako trošku crazy a člověk to trošku jako zaujme, řekne si, co by to asi tak jako mohlo být. Tak teďka se podíváme na video 5 tipů, jak fotit efektivně, protože to mě taky zajímá. Čau, tady Honza Slovy. V dnešním videu si řekneme... A s tím zvukem zase to samý, prostě ta místnost to totálně zabíjí, jo, takže už jsme to tady zmiňovali milionkrát. A nějakých 5 tipů, které by mohly posunout vaše fotografii. Jenom ještě bych rád dodal. Jinak zase, skvělý, že to je ve 4K, skvělý, že to je fajnově nasvícený, skvělý, že máš čistý bílý pozadí. Vizuál je jako vymazlený. Ten zvuk to zabíjí, prostě strašně, zbytečně. Ty, které si dneska řekneme, budou u focení venku, pomocí B-roll, světla nice. A zejména na lidech, nebo když jdete fotit produkty. My máme totiž klienta, pro kterého fotíme často oblečení, tak vlastně tady ty typy vycházejí z toho, protože to je něco, co používáme každý den a takhle to můžu předat vám. Tak jdem na to. Tak jsem zvědavý, co se naučím. Doufám, že něco novýho i pro mě. OK, takže... Ukázal si fotky, super. Nejdůležitější ve focení je světlo. Takže pokud můžete, tak si naplánujte to focení tak, abyste šli fotit buď před západem slunce, anebo před jeho východem. Důvod je ten, že to světlo na vás svítí ze strany a ne z vrchu, takže bude mnohem přirozenější na tom obličeji a bude to mnohem hezčí vypadat. Když fotíte právě při Golden Hour, na trávě, tak se může stát, že se vám zelená z té trávy dostane i na ty tóny. To je takový malinký tip. Pojďme tam dát zpátky to Se vám zelená z té trávy fotíte právě při Golden Hour na trávě. Jo, teď si tam měl dlouhý a měl si přesto krásný B-roll, ve kterém jsi to mohl schovat. A když máš takovýhle výplňový slova, které jsou dostatečně dobře izolovaný od zbytku toho tvýho projevu, tak můžeš prostě označit, můžeš to smazat a najednou je z tebe instantně lepší řečník. Jenom díky střihu. Super věc, jako kterou já používám pořád. Non-stop. A když máš ještě ten B-roll, čili ty podkladové záběry, který přesto můžeš střihnout, abychom si rozuměli terminologie. Tohle je A-roll. Je třeba na trávě, když... Tohle je B-roll. To je podkladový záběr, který nepoužívá svůj vlastní zvuk a ty přes něj jenom mluvíš. Jo, ty to určitě asi víš, ale možná diváci ne. Takže tady to podkladový Vidíte právě při Golden Hour právě, tak se mohlo být klidně pryč a to video by bylo zase o 0,5% lepší. Může stát, že se vám zelená z té trávy dostane i na ty tóny toho obličeje. Hlavně když fotíte někde, kde je jako hodně té zeleně. Tak jo, druhý tip je, že pokud se budete potřebovat převlíkat, když fotíte třeba oblečení, tak si vemte něco, co tu modelku nebo modela, kde se bude moct pohodlně převlíct, ať se nemusí prostě svlíkat na Karlově mostě nebo něco takového. Takže v praxi to vypadá tak, že buď parkujete dost blízko na to, aby se mohla převlíct v autě, anebo si vezmete deku a takhle ji prostě přidržíte té dané osobě, samozřejmě nečumíte na ní, že jo, to je příjemný. Přidržíte tu deku, ona se v klidu převleče a okay. Je to mnohem lepší, než se převlít. To si zapíšu. Že nemám čumět. Pokud zapomenete deku i auto, tak si prostě budete muset najít křoví. Teďka je tip pro vás diváky, pokud koukáte na tutoriály a vážíte si svýho času a jsou lidi, co mluví pomalu, třeba jako já, tak je strašně super, že YouTube umožňuje přehrávat si videa 1,25x třeba nebo 1,5x. A u většiny lidí máte prostě nějakou rychlost vstřebávání informací do mozku, tak já prostě na Blender Guru třeba koukám 1,25x. Tady Ferrera jsem si hodil na 1,5x, abych to prostě projel to video, abych ho zanalyzoval a abych přitom promrhal co nejméně času můžu. Když to není nějaký mega umělecký zážitek. Když máte super světlo, super modelku, super oblečení, ale není to všechno pohromadě a zapadá slunce a je to pryč. A proč vylíze to, protože jste si to nepřipravili dostatečně. Takže bacha na to. Další tip je trochu technický. Pokud fotíte obličej nebo člověka obecně a chcete, aby vypadal co nejpřirozeněji, jak vypadá v reálném životě, tak foťte na 50 až 90 mm. Nejlépe od 70 mm nahoru. Takhle lidi vypadají v reálném životě a ten obličej je nejméně zdeformovaný.
Pokud ovšem vaším cílem není fotit na širokouhlý objektiv a vyfotit člověka v pozadí s budovou třeba nebo něco podobného. To nebudete fotit samozřejmě na dlouhý objektiv, protože na to potřebujete právě ten širok. Tady jako super B-roll, ukázal si prostě ty jednotlivý ohniska, jak to vypadá, ještě by tam mohlo být něco málo o kropu a full frameu, že jo? Protože když si koupíš 50 na krop, tak je to 80 na FF najednou, ale jinak moc pěkný fotky, jako by the way, skvělý, tyhle ty fotky jsou fakt dobrý. A skvělá ukázka těch jednotlivých ohnisek, jak to funguje. Super, chválím. Ale pokud je váš cíl, aby ten člověk vypadal co nejreálněji, tak 50 až 70 mm nemůžete minout. OK, poslední a za mě nejdůležitější tip je, že když dofotíte a máte ty fotky na kartě, tak je ten den i hned potom, co přijdete domů, zálohujte to na disk anebo do počítače. Je to proto, že za týden už si nespomenete, která z těch fotek je zálohovaná, a když takhle budete mít několik focení na jedné kartě, tak se těžko pamatuje a těžko organizuje v tom, co už máte zálohovaný a co ještě ne. Je to potom zmatek, je to zbytečný stres a není to potřeba. Takže hned, jak přijdete domů, tak si zálohujte karty. OK, to je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji, že jste sledovali až sem. Pokud vás tohle video bavilo, budu hrozně rád, když mi tady necháte like a dáte odběr. Moc mi to pomůže, protože na YouTube začínám a baví mě to a rád bych jakoby tady tyhle informace předával dál. Takže za mě je to všechno, mějte se hezky a já se budu těšit u dalšího videa. Zatím čas. Tak super, tady ten závěr už máme jako vodost lepší. Pomaličku ke mně, jo. Yes, nějaký behind the scenes na závěr. Jediný problém mám prostě s touhle grafikou, kde to je prostě moje taková osobní záležitost, jo, ale já si všechny tyhle animace prostě vyrábím sám. Možná i proto, že mám to know-how, že mám nějaký přesahy do 2D grafiky, animace a tak dále, nevím, jestli ty taky, ale myslím si, že takovýhle věci, pokud děláte YouTube, tak strašně jako stojí za to se naučit a mít je jako svoje vlastní. Protože z tady té grafiky není špatná, není jako příčerná, ale řve z toho na mě, tohle jsem si stáhnul jako template někde na internetu. A to hlavně asi proto, že to dělám sám, jako myslím si, že divákovi to tolik třeba nevadí. Ale působilo by, podobně jako jsem říkal na začátku u toho banneru, u toho tvýho podpisu v úzovkách, zase o něco líp a jako mega profesionální, kdyby si tohleto měl udělaný sám. Jo, tu animaci, ono to zabere jako pár hodin a třeba takovouhle animaci jsem já vytvářel u sebe na Patreonu a to znamená, že pokud se tam podívá kdokoliv z vás, tak si může udělat nejenom tu samou, co mám já, ale může si udělat i svojí vlastní, protože pokud se naučíte, jak to dělat jedním způsobem, tak samozřejmě si to můžete uspůsobit jakkoliv podle sebe. Takže taková malinká reklama zase ke mně na můj Patreon. Kdo děláte YouTube, tak takovýhle animace jako strašně se podle mě vyplatí udělat si svojí vlastní nejlepší animaci na světě. Osobitou, krásnou a unikátní hlavně. Jinak celkově video super, zatím asi nejlepší video, co jsem od tebe viděl, a jediný vlastně největší problém tady mám zase trošičku s tím názvem. Jo? 5 typů, jak fotit efektivně, to asi je, ale mohlo by to být konkrétnější, protože se ti jedná tady o nějaký ty fashion portréty, whatever. Fotíš lidi. Tak klidně 5 typů, jak fotit efektivně lidi. Nebo portréty. Portréty možná by bylo ještě lepší, protože to už je zase to klíčové slovo, to lidi vyhledávají, jo? Portréty, jak fotit portréty, prostě jsou ty hot slova, takže takhle o tom přemýšlet a 5 typů, jak fotit efektivně portréty. Přidáš jedno slovo, podle mě video ti hnedka prostě vyskáčou views. Neříkám magicky během pár dnů, ale... No a jdeme do finiše na našem prvním díle. Podíváme se na tvoje nejnovější video, který by logicky mělo být nejlepší. Jak fotit pohyb. Takže plán dneska je takový, že tady s čau tady Davem jdem fotit motion blur. To znamená, že Dave pojede na skateu a já se budu snažit vyfotit na nízký šatr. A díky tomu by mělo být všechno rozmazané, jenom Dave by měl být ostrý. OK, takže první pokus je 1/40, což by nemělo být až tak rozmazaný a budeme to prostě posouvat dál a uvidíme, jak to dopadne. Přijde mi, že to je celý dost nahlas, možná by bylo strašně super a zase tady hnidopiším zvuk, jo, ale jak říkám, ten zvuk je strašně důležitý. Zase by tady bylo super, kdybys vzal v tom editačním programu, kde to exportuješ, nějaký celkový limiter a poslal bys to dolů třeba na minus 6, aby ti to neskákalo přes minus 6. Nebo prostě kompresor na ty tracky. Tohle se všechno se by the way dá určitě naučit u mě na channelu. Mám videa o zvuku i o všem, takže doporučuju. Pointa vlastně té techniky spočívá v tom, že se hýbete stejnou rychlostí, jako se hýbe ideálně ten objekt, který vy se snažíte jakoby zmrazit a všechno ostatně rozmazané, protože všechno ostatně se pohybuje. Fotí se takhle auta za jízdy a tak. Tady v téhle scénce ti šíleně jako pulzuje fokus na tom timelapsu, takže určitě, když děláš takovýhle timelapsy, tak zamknout fokus.
protože vlastně se ten člověk na tom skateu nehýbe stejnou rychlostí, ale neustále jako se odráží, tak mění tu rychlost a je těžký jakoby ho trackovat tak, aby byl zaostřený tam, kde má. Byli jsme teda na třech lokacích, ze dvou nás i hned vyhodili a jedna byla cesta, takže od toho vás nemůžu vyhodit naštěstí. Takže to je za mě všechno, doufám, že jsem vám to vysvětlil tak, aby to dávalo smysl. Pokud tady tuhle techniku budete zkoušet, tak mi dejte vědět, zajímá mě, jak to u vás dopadne a co jste se naučili vy. Já vám děkuju, že jste sledovali až sem a mějte se hezky. Zatím čus. Fajnový, super. Hele, zajímavý, skvělý video zase. Jak fotit pohyb si tentokrát myslím, že je úplně paráda. Máš tam i ten skate, máš tam i ten foťáček. Zas bych to možná jako nějak okořenil ten název, jo? Nějak jako nějaký spice tam dát do toho. Možná něco jako jak fotit pohyb, pomlčka, ostrý subjekt, rozmazané pozadí. Jo, a dát to prostě do toho thumbnailu. Teď se podíváme na ten thumbnail ještě zpátky. Yes! Hele, na tom thumbnailu to máš úplně krásně prostě, takže... To si myslím, že je paráda a myslím si, že jsi tam měl i hezčí fotky, než je tahleta, který si mohl dát na ten náhleďák. Myslím, že ty fotky z toho druhého focení, co bylo v tomhletom tutoriálu, tak byly hezčí a mohl jsi tam dát nějakou fotku, která by to reprezentovala ještě líp. Celkově teda díky moc za tu odvahu, že jsi mi poslal svůj channel, abych ho tady totálně zhejtil. Já doufám, že jsem nebyl zas tak ostrý, jestli jo, tak se strašně moc omlouvám, ale snažil jsem se být hlavně nápomocný. A snažil jsem se být i objektivní, i když chápu, že nejsem průměrný divák tohohle kanálu, protože to je pro větší začátečník, než jsem já. Myslím si, že to je skvělý channel, myslím si, že máš jako nakročeno k výborné tvorbě. Myslím si, že máš přirozeně asi jako fotograf strašně dobře zmáknutý ten vizuál a vypadá to všechno fakt pěkně. A co bych ti naopak doporučil pořádně jako poštelovat ještě, je právě ten zvuk. Což znamená pořídit si nějaký ten klopák, levnější klidně, ale ať dostaneš ten mikrofon blíž k té puse, jo? Ať ho máš prostě takhle jako já, nebo aspoň tady takhle na tričku a ať ho nemáš prostě ten metr, dva metry na tom foťáku, což potom znamená, že prostě tam slyšíš víc tu místnost než sám sebe. Jo? A potom samozřejmě i ta zvuková postprodukce, to je ta druhá část toho, takže naučit se pracovat s kompresorem, equalizerem, limiterem. Šum si tam úplně takový neměl, takže tam si myslím, že to je jako naprosto v pořádku. Ale ten zvuk, když pošteluješ, tak to bude jako třikrát lepší ta tvorba, hnedka, prostě instantně. A není to vůbec jako těžký, stačí si poštelovat nějaký preset a pak si ho uložit a pak ho prostě flákat furt stejně na jednu věc. Jo. Ten zvuk není vůbec těžký poladit a stejně tak i ostatní složky toho zvuku, krom toho mluvení. Zvukové efekty, aby to nebylo moc nahlas, ta hudba, aby to nebylo moc nahlas, aby to všechno prostě ladilo sebou, aby tam nebyly ostrý střihy v těch atmosférách toho zvuku. A pak samozřejmě ta prezentace těch věcí na tom YouTube, jo? Ten YouTube je prostě algoritmický monstrum, který musíš krmit nějakýma atraktivníma slovíčkama, a ať už v tom popisu kanálu, nebo hlavně teda v těch názvech těch videí, klidně v popiscích videí, musíš furt lidem cpát, nemusíš, ale funguje, když lidem cpeš, aby se podívali na tohle tvoje video a na tamto tvoje video a uděláš si playlisty, kde budeš mít tyhle videa prostě ohledně focení, tak jsou všechny v podstatě takový společný, tak si je můžeš dát do nějakého playlistu a hnedka ty lidi budou mít snažší, aby se koukli na všechny tvoje videa najednou, což je to, co ty chceš. Nechceš, aby se koukli na jedno video a šli pryč nebo k někomu jinému. Chceš, aby se koukli na všechny tvoje videa ideálně. Což když děláš společný téma, tak máš o dost lehčí, než mám třeba já, který dělám videa úplně o všem. Takže já ti tady dávám subscribe, dávám tvůj channel do popisku tohohle videa, doufám, že vy všichni diváci se budete na Honzu Slovyho podívat, že mu dáte nějaký ty lajky pod jeho videa, že mu trošku vyroste channel a že tady nebude mít 30 subscribe, ale aspoň 300. To už bylo pro dnešní experimentální první díl, kdy koukám na vaše YouTube channely všechno. A teďka vy mi napište ten feedback, vy mi napište, jak se vám tohle líbilo, vy mi napište, jaký mám tady zvuk, obraz a jestli mluvím souvisle, blbě, jestli funguje tady ten fakeový green screen, anebo je to celý takový zašuměný a debilní. Jsem hodně skeptický a jsem hodně sebekritický, ale vždycky ty čerstvý oči, ty, co na tom projektu nemakají, tak toho vidějí zase o něco víc a já se vsadím, že se to ukáže určitě i tady a že mi i vy poskytnete nějaký skvělý feedback. Samozřejmě taky doufám, že mi poskytnete nejenom feedback, ale taky nějaký ty lajky, nějaký ty odběry, že sem přijdou, hoděj si zvonečky a tím pádem nepřijdou o další skvělý videa na channel On The Non-Vac. Já vám děkuji moc krát, zůstaňte kreativní a pro tento díl už čus.